Jmenuji se Olga Haláková a jsem členkou Rady Karlovarského kraje pro kulturu a památkovou péči. Ráda bych vás přivítala v tomto krásném historickém městě Bečov nad Teplou, které se proslavilo svým zámkem, hradem a relikviářem svatého Maura. Také vás tady čeká mnoho atraktivit, které vám následně představíme. Právě toto místo, na kterém stojím, je mým jedním z nejoblíbenějších míst. Nacházíme se na náměstí u Mariánského sloupu na ploše, která byla zrekonstruovaná v roce 2014. Bylo to velkým překvapením. Byl tady hotový projekt, který měl vypadat úplně jinak. Tento prostor celý měl být vydlážděn šedými kostičkami, tak jak je to v té horní části. Ale naším velkým překvapením bylo, když se našla tady pod tím nánosem hlíny a trávníků a kytiček, které tady byly, našla se stará středověká původní zádlažba. Při rekonstrukci byly taky odkryty cestičky, které byly vytvořeny z kamenů položených na štěp a vedly k Mariánskému sloupu. Jednou ze zajímavostí Bečova je právě i tato středověká dlažba, která byla odhalena v roce 2014. Dominantou města je kostel svatého Jiří, vedle kterého stojí zajímavá budova barokní fara. Obnova bečovského kostela začala v 90. letech minulého století. V roce 2018 začala další fáze obnovy, a to oprava střechy a dalších částí stavby. Zdejší kostel je také významný tím, že se zde nachází unikátní varhany. V této chvíli probíhá jejich rekonstrukce a také na jejich opravu byla vypsaná veřejná sbírka, a to městem Bečov nad Teplou a farností. Tato kulturní památka, fara u kostela svatého Jiří, měla vlastně štěstí. Nikdy nebyla opuštěna a vždy byla užívána nějakými lidmi, buď v ní bydleli, anebo například nějakými spolky. V minulém desetiletí zde působilo mateřské centrum. Myslím, že na ty roky ty děti nikdy nezapomenou. Bylo to vynikající společenství a protože už děti vyrostly, obrátily se na jiné zájmy a v této chvíli je fara prázdná. Ale připravujeme její rekonstrukci, a to zejména teda interiéru, a chceme, aby fara sloužila široké veřejnosti. Je tady krásná zahrada a doufáme, že k tomu životu ve faře bude patřit i život na zahradě. A protože vás chceme pozvat do Bečova nad Teplou, nemůžeme vynechat bečovskou botanickou zahradu. Tato botanická zahrada vznikla podle plánu Johana Kodítka, jehož pamětní desku tady vidíte na tom kameni, a ty plány jsou sami o sobě výtvarným dílem. Tato botanická zahrada měla smůlu. Po druhé světové válce byla zdevastována, opuštěná a teprve před několika desítkami let pojal myšlenku její obnovy pan Jiří Šindelář, který profesí zahradní architekt, i s manželkou, která je taktéž zahradní architektka, oba vlastně se rozhodli, že zahradu obnoví. Od té doby se tady dějí neuvěřitelné věci. Ten, kdo začal sledovat ten život té obnovy botanické zahrady, tak to dokáže samozřejmě posoudit. Ale je na vás, abyste sem přišli, abyste se podívali, abyste viděli krásný středověký náhon, rybník a všechny ty rostliny, které díky tomuto úsilí vlastně získali novou podobu. Nyní se nacházíme v knihovně, která je postavená na zdejším svahu nad Bečovskou botanickou zahradou, odkud máme krásný výhled na celý prostor zahrady. Tady v té zahradě se taky nachází velmi zajímavé stromy. U různých příležitostí, které se tady konají u společenských událostí, se stalo dobrým zvykem vysazovat vždy strom. Takže tady máme strom míru, strom Olgy Havlové, strom partnerství našich partnerských měst z Německa, z Belgie,
A také máme tady strom hrdinu. A je to proslavený korkovník bečovský. Ten přežil celá ta léta devastace, spadl k zemi a zdálo se, že už nepovstane, ale z kořenů vyhnal nový, takže korkovník žije. Ten, kdo má rád adrenalinové sporty, tak si může využít zdejší ferratu, případně zapůjčit lodičky a užít si ten prostor podle svého. Budeme potěšeni, když přijedete na návštěvu do Bečova na Teplou, plného kulturních památek i přírodních památek, ale také osobností, které o ně umí pečovat.